Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Erik Meldík a Čeněk Stýblo alias Vina Brothers. Vina Brothers, což kdo nezná, ten je pozadu, ale je to jedno z nejoblíbenějších formátů a videí na webu, zejména na YouTube, ale i jinde. Řekni, že máš dárek. Já mám dárek, já jsem vám přinesl dárek, protože produkce nám říkala, že pan Kraus má rád dárky, takže... Děkuji moc krát. To je naše tričko takové. To je krásný, děkuji vám. Jsme se chtěli zeptat, jestli je tady pan Modvárka, vy jste se dneska... Pan Modvárka tady je. Tady, no, právě. Pan Modvárka mám taky ještě pro něho tak speciální... Protože panu Modvárkovi nikdy nic nedonesl tady, jak jsme si říkali. To je pravda, to je dobrý. To je smutné. Pak mi to dáte, až to skončí. On utratil tolik peněz za vstupné za ty roky a nic nedostal nikdy. Ano, to máte pravdu a zase na druhou stranu je nutno přiznat, vy jste první, kdo s tím přišli přinést dárek panu Modvárkovi, což je. Chtěli jsme nějakou příhodu. Ale měli bychom vysvětlit, je možný, že se tady vyskytuje jedinec, který neví, o co jde, když se řekne Viral Brothers. Takže máme tady možná nějakou ukázku, tak se na to podíváme. A tohle je z těch keců, co říkají... Který keci to jsou? To vypadá na mámu asi. Jo, co říkají... Kolik chceš k nedvíku? Nic, ani ta vůle tam nebyla. Tři, dostaneš pět. Tam jdeš. A s kým jdeš? Kdy přijdeš? A kdo bude řídit? To je lednice, ne televize. Erik vyskočil, zapne, tak ty vyskočíš taky? Auto, brzdi! Nebuď furt na tom počítači, běž taky někdy ven. Kde pořád lítáš? Tam budeš taky někdy doma, ne? Co se děje? Co se stalo? Dokud ti není 15. Dokud ti není 18. Dokud žiješ pod mojí střechou. Dokud jsem tvoje matka. Přestaň brečet, nebo ti k tomu dám důvod. Až umyješ nádobí. Až to uklidíš. Až vyneseš koš. Proč? Protože jsem to řekla. Proč? Protože jsem tvoje matka. Já nejsem žádná tvoje služka. Já jsem ti to říkala. Ty nehrb se. Zastrč si to triko, ti nastydnou ledviny. Že ty jsi spíchal marihuanu. Zavři pusu a jes. A to si myslíš, že ty peníze tisknu nebo co? Tady máš stovku, ale ne, abys to všechno utratila. Až to je, tak mi napíš. Až se ubytujete, tak mi napíš. A až usneš, tak mi napíš. Vyrám na hry. Tohle jsou blbý keci matek, nebo jak blbý se to jmenuje? Debilní keci matek. No. Což je dneska už z kolika dílů to je? Debilní keci matek. Máme 10 dílů momentálně. Dílů. Máme 11, ne? 11. Já myslím, že 10. Máme 10. No tak 11. Druhá věc je nutno říct, že on je to vlastně světový formát, který ale vyděláte tady a výborně a má velký úspěch. A když to vymýšlíte, tak já myslím, že tam je hrozně důležité trefit ty věci, aby se s tím lidi identifikovali, aby řekli, to znám, že jo. Přesně tak. A tak jak to děláte? To děláte ve dvou, nebo ještě se tak ptáte někoho? Základ je, nejdřív se sejít. Vlastně ne, jak my to děláme? My to děláme tak, že... Já vždycky si řekl, on to doplní, jo. My to děláme tak, že si nejdříve sami napíšeme naše vzpomínky, co říkali naše mámy, co říkali naše holky, co říkali všechno, co děláme Pražáci. A potom... Potom se sejdeme. A jak byli Pražáci, jo? Pražané jsem myslel, já jsem... To nevadí, že jo? To je díl, který jsem ještě neviděl. To byl první. To byl první, jo. To nějak prošlo bez zájmu. Ale, pardon. Pak se hlavně sejdeme a dohromady a tam vzniká nejvíc těch hlášek, když si vlastně... Čeněk něco řekne a já řeknu, jo, to znám, to mi říkala taky. Ano. Ne, to je důležitá věc. Protože... Řeknu, vám to znám, to mi říkala taky. A tohle je důležité, tyhle jsme se jeli dohromady. A pak to prochází ještě další fázi, kdy prostě se ptáme lidí, našich nejbližších, potom známých, potom to hodíme na Facey, že jo. Na Facebooku. A nakonec se skončí tak, že to vymyslí všechno lidi. Jo. Samozřejmě, protože my se jich zeptáme, jaké má debilní keci vaše matka? Vaše mama. Najednou tisíc komentů. Pošta nám potom přijde. Pak už je pro nás jenom jednoduché vybrat ty nejvtipnější vlastně a ty naše ani nepoužijeme, protože ty nejsou tak vtipné. Nejsou tak dobrý. No a pak jde o tu realizaci, že jo, ještě. Přesně, realizace, no. To je další věc. No, a tak vy jste to původně takhle začali, že jo?
a zatím v tom pokračujeme. No, děláte to tak, no, tak ale taky oni už jsou na to lidi dneska zvyklí, že to děláte vy, ne? Přesně tak, občas, když to udělá třeba někdo jiný, tak... No to je docela ten, jakože český, dá se říct, průser, protože to je světová věc, jo, shit people say. Tam lidi začali točit tady tyhle hlášky a točili to různý světadíly a nikomu to nevadilo, že si to prostě takhle hážou. A my jsme to tady udělali první a kdokoliv nás teďka skopíruje, tak je hajzl. Jo. že kopíruje nás. Ne, lidi mu tam píšou, že... Jako lidi mu to píšou, my ne. Vy kopírujete Viral Brothers, hamba vám. No ne, tak ono... hamba vám, ale tak ono to má. Samozřejmě je rozdíl, když ten formát transponujete do Česka, a nebo když to pak v Česku, to tak přesně už tak. To trošku rozdíl. My to naplňujeme vlastně českým obsahem, no. Lokalizujeme třeba Češi na dovolené, to bychom těžko kopírovali z Ameriky. A já teď viděl třeba ukrajinský, blbý keci kuřáků a byl výborný. Byl dobrý, to se chceme skopírovat. No, ty ukrajinské na to mají výborný to prostředí, ale... Ne, ale druhá pravda je, že ono se to stalo určitým fenoménem, tak... Teďko poslední díl třeba, kolik vidí lidí? Pár milionů většinou. Kolik? Já nevím přesně. Taky nevím přesně, ale zhruba ty debilní keci mají zhruba 2,5 milionu jako průměr. S některýma 3,5, některýma... No. To není špatný na to, že tady má internet 2 miliony lidí. Jo, no. No to je krásně. A na Moravě taky ne, úplně všichni mají internet. Hele. Já jsem z Moravy teda. Já jsem z Moravy, je vůbec internetu slabší. Ona tam nemá vůbec. Vůbec. Počkej, a vy jste od někud, kde vůbec ani internet? No proto, já teďka bydlím v Praze, ale kvůli internetu. Kvůli internetu. A z domova píšou, ne? Z domova píšou. Jak to vypadá? Jak to je? Oni posílají ještě normální dopisy a to už tady ani... Ale za to oni nemůžou. Nemůžou, no. Prostě stát to tam nedodal. Do nás budou naštvaný. Teďka 6 milionů lidí, nebo kolik je na Moravě, budou na nás naštvaní. Nebudou. Ne, tak, nebudou. Když tak se jim cvičně vezme elektřina ještě. No ale a co tomu říkají doma? Čemu zrovna? Debilní keci matek? No tak třeba, když jste udělali debilní keci matek, tak co vaše mamky? Radost. Radost, jo. Já když jsem to pouštěl mamce, tak ta brečela. Smíchy. Ale smíchy. Jo, no. Jo, líbilo se jí to? Ve finále jako. Ono je dobrý na těch debilních keci, že v podstatě o kom to je, tak ten se v tom nejvíc najde a má to nejradši. No to takže, tak bývá. Ku podivu, když jsme udělali debilní keci Pražáku, tak jsme se báli, že nebude moc vít na ulici, jak tady prostě do toho rýpem, do toho, čeho to nářečí. Ale tak nevíme, že jste z Moravy, my s toho máme srandu. Ale... A vy jste oba z Moravy? Pocházíme, ano. Já jsem z Příbora. No pocházíme, jste z Moravy? Jo, pocházíme, no, ano. Pocházíme, vypadá jako... Že to je něco jiného, než že jste tam tu? Jo, jsme Moraváci. Jo, a odkud? Já jsem z Příbora, to je u Ostravy kousíček. Aha, a vy? Já jsem Prznicův kraj, jestli víte. Prznicův kraj? To je tam jen na Moravě. Je to tam. Co vás vedlo do Prahy, nebo vy jste byli už předtím v Praze? Já už jsem tady asi 5 let teda, já jsem tady ještě pracoval nejdříve jako učitel angličtiny nejdříve, potom jsem pracoval v letecké firmě. Aha. A nakonec jsme čekali na čas ze začátku, my už totiž tvoříme spolu 5 let asi. A vy jste se poznali v práci někde? Ne, my jsme skrz videa. My jako vůbec nejsme kámoši, nebo ne, tak. My se ani jako moc nemáme rádi. Nemáme rádi, jo. Vy se vlastně pracovně snášíte. Takhle. No, ale dobře, ale vy jste pracoval u letecké společnosti a co vy jste v té době dělal? Já jsem studoval, v té době jsem trošku mladší, což jo, není vypadá věci. Ten... Ne, nevypadá to, že? Ne. A já jsem studoval, potom jsem byl půl roku v Austrálii a během té doby nějak jsme se dávali přes ten internet dohromady. A vy jste si poznali na internetu? Ano, přes videa. My jsme si dali inzerát, hledám parťáka, který by se mnou dělal nějaké šílené videa. On se mi hned ozval ještě. Mně se ten inzerát líbil, tak jsem prostě řekl, zavolám, zkusím. A vy jste se ozval z té Austrálie? No tak na Moravě asi nebyl, no. No já jsem musel... S někým z Moravy nešlo dělat, že jo? Já jsem musel někam, kde je internet, tak jsem byl do Austrálie. V té době. No a jaký jsou ty vaše poznatky z toho světa internetu? Čili zaprvé se to musí dělat pro hodně lidí tohleto, aby se v tom hodně lidí poznalo. Mm-hmm. Ale to souvisí s tímhle formátem. Mm-hmm. No a co třeba teda, kdy Češi na to nejvíc koukají? Už to máte zjištěný? V pondělí v 8 večer.
V pondělí v 8 večer. Teď to bude každý pouštět a už tam máme plno. A v neděli taky v 8 večer, to je největší špička tady. V neděli a v pondělí v 8 večer. My jdeme vždycky proti těm největším pořadům v televizi. No ne, ale tak těch oblastí taky není nekonečně, že jo? Takže není. Ono se bude muset taky vymýšlet. No proto musíme vymyslet něco jiného, proto jsme tady, abyste nám něco nahodil třeba. No. Tak já, že bych vám nahodil. Vy taky děláte vyrábět. Vy taky děláte. Dělám, no, ale přece se vám to tady povede. A... No, ne, ale přece vám to nebudu tady házet, no. Abyste si to dělali vy. A my vás taky. Jakože omylem byste to hodil, nebo tak, my to vezmeme. A tyhle omily se tobě platí. Vy občas taky děláte vyrábět, vy jste pro nás jeden ze zdrojů inspirace. Jo, třeba pro mě taky. Třeba jak jste tady minule zpíval Rytmusovi, Rytmáči, ty kakáči, no, to bylo no, super. Paráda. To bylo hned virální, jako proč jsme si řekli, no. A víte, co to je virální, prosím vás? Virální? A vy to víte? Ne, já si chci ptát, Viral Brothers, jo? Viral Brothers, Viral. Ne, co je virální? A to je zajímalo, jak to vidí ta, teď jsem nechtěl říct starší generace, ale... Virální definice, to není jak to kdo vidí. Virální definice. No. Virální definice. No. Virální je od slova virus, kdy se to šíří. No. V podstatě, když hodíme video, tak se to samovolně šíří. Samovolně se to šíří. Jako virus. No. Prostě my jsme vznikli na základě toho, protože my nemáme žádnou televizi nebo nějaký média, který by nás prezentovali. Ale. Čili na základě toho jsme vznikli, píchli jsme video na YouTube a lidi to začali sdílet. A tak no, se to ale ono je to jedna z metod reklamy, že která se používá, ale většinou v doprovodu ještě s nějakým jaksi jiným. Je, no, ale nikdo to moc neumí, no. No tak ono je to těžký. Je to těžké. Vymyslet to tak, aby se to samovolně hodně šířilo. Když se to rozšíří mezi tři lidi, tak je to virální, ale celkem k ničemu. Ale řeknou, šířilo se to a to stačí. Šířilo se to. No a co jinak teda, když jako děláte takovouhle práci, tak jaký to má dopad na váš soukromý život? Tak některý děvčata vás poznají, ne? Tak občas přijdou nějaký fanoušci, tak nevím, víte, I love Viral Brothers. Tam, no, tam jsou třeba naše faninky. To jsou vaše faninky? Ty jsou všude vždycky. Se dostávají všude. Oni... Opravdu, to jsou Viral faninky. No to jasně, Viral faninky. Ty přišli jako první, no, a už se už ne. Neutrali. Oni občas i hrajou v našich videích tedy. A jde udělat třeba někam, když jdete, že nechcete, aby tam přišli, aby tam nepřišli? Je to děláme občas. A je to těžké. Je to těžké. S tím jako nehnete už, takový fanklub, který je velmi pevný a oddaný. No, ne, tak jako... No ne, ale tak trošku se vám to soukromí změnilo oběma, ne? Určitě, stává se, že nás třeba... Co se stane? Stane se, že nás jako třeba, že nás poznají někde a zařvou na nás debilní keci. A už se to docela, Už se to docela zlepšilo, protože... To je lepší, než když dali na mě, hele, ten debil z televize. To debilní keci, aspoň nadpíš, jo? Teď jsem si uvědomil, že máme ještě jedno tričko pro vás, ale nevím, jestli úplně... No, tak se zmačkal trošku. Yes, tak to se dá vyžadit, no, ale to je... Ale nevím, jestli by se vám líbilo, jako... To je speciální, to jsem připravený, kdyby se na nás byl zlý. Mám debilní keci, nestydím se za to, no, to je výborný. Ale já mám taky, není to urážka, jo, je to jako... Jo, ale no, no, to jsme vzali jenom, kdyby jste měl. Kdybych měl debilní keci, jo. Ale vy je nemáte dneska. A tak to klidně... Dneska víme, že ne, tak to klidně... Nikdy. Pesem si řekl, že jsem tady expertní na debilní keci. To klidně použijte jako hadr, to je jedno. Jo, ne, děkuju vám už, tak to jsem dostal hodně triček. To bude spousta triček. Taková nenucená reklama. No, ale tak soukromý život vám to trošku změnilo. Teď vlastně je to takový fázi... se tím živit, ale to s tím českým internetem tady není tolik přesná lidí, tak může být problém. Nezlepšuje se to. Proto my jdeme do světa. My jsme dali hlavy dohromady, říkali dali jsme dohromady, zase jsme si sedli a takhle jsme prostě řekli, jsme do světa. Jo. No. Jo, že tady v Česku jako do budoucna záleží, jestli takový potenciál není. Je tady 10 milionů lidí v Česku. Z toho 2 miliony s internetem. 5 milionů na Slovensku lidí, to znamená, že ten trh není až tak velký, ale dnešní vidíte třeba Psáje s tím Gangnam Stylem v korejštině a prostě se to rozjelo tak, že má 1,5 miliardy zhlédnutí. Takže... To já bych vám mohl říct, protože my z toho máme taky depresie, vy byste mohli mít taky. Vy máte taky to YouTube. On předtím, než udělal ten hit Gangnam Style, on měl pouhých 30 tisíc odběratelů. No, na YouTube. Míň jak my, všichni. Já vím. No. Ale... kliku, že je Koreje. Ale stačí jeden hit a už nemusí nikdo... Stačí jeden hit a má vymalováno. Celá jeho generace na 20 tisíc let. Trefil se do toho. Hele, a kde jedete teda? Do Koreje. Chcete do vlaku s náma? Ne, že bych chtěl s vlaku. Viral Brothers! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.